Tak jsem zase tady, Ralf. Dneska bych potřeboval něco jen tak na jedno použití, protože kdo ví, jak tahle akce dopadne. Ahoj, Tome, to by neměl být problém. Mám tady tenhle auták, jsou dnes populární. Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak jdou snadno otevřít. Jo, paráda, Ralfe, to mě bude stačit. Okay, kámo, užij si to.